Dobrý den, dnes opět nakoukneme do kuchyně Metal Gate Czech Death Fest 2016 a to doslova. I na letních festivalech se musí člověk nějak stravovat a to může být problém, zvláště co se týče kvality, pestrosti, či dostupnosti sortimentu. Za takové situace pak dochází k tomu, že chce-li se fanoušek dobře nadlábnout, musí podstoupit strastiplnou cestu mimo festivalový areál. Pravdou je, že i náš festivalový catering měl v minulosti svoje rezervy a tak se mu letos pořádně podíváme na zoubek, aby i vašim žaludkům bylo u nás dobře. Náš gastronomický servis vám nabídne kvalitní a pestrý sortiment. A postará se o vás ráno, poledne, večer a i kdykoliv jindy. Zkrátka, abyste z areálu nemuseli vytáhnout paty.